Určitě by se jako nechtěl vrátit na místo, kde se vlastně tohle určitě stalo. Chvíle hrůzy, které pan Lubojacký na nádraží v Bašce zažil, se mu stále vracejí. Má ruku v dlaze a podletiny po celém těle. Je to hodně bolestivé. Byla sobota kolem 6. večer, když si 6 asi 20letých výrostků v nádražní čekárně všiml. Kolovala tam flaška mezi nimi a tam dost hluční byli. Incidentu předcházela obyčejná pedlahev, kterou jeden z bandy hodil do kolejiště. Jsem na něj z okna slušně zavolal, to zvednu a vyhodí to do koše. Skupinka se na výpravčího obořila a vyzvala ho, ať vyjde ven ze své kanceláře. Tak jsem čekal na příjezd vlaku, tak jsem vyšel ven potom. No a pak to začalo. Ještě než vlak do stanice dorazil výpravčího, jeden z mladíků srazil na zem. Všichni pak do něj kopali a mlátili ho pěstmi. Člověk neviděl, kde ty pěsti vlastně lítají. Záchrana přišla až po dlouhých minutách krutého lynčování. Díky vlastně jednomu pánovi mě vtáhl nějak dovnitř do dopravní kanceláře. Rozběsněný dav opilců se ale na výpravčího ukrytého v této kanceláři snažil dále dobývat. Stačí vlastně vykopnout dveře vchodové. Pak zmizeli. Některé z nich by prý výpravčí poznal podle tváře. Místní se brání, že to nemohl být nikdo z nich. Já myslím, že určitě ne. Ani náhodou. Místní určitě ne. Zatím se útočníkům před spravedlností daří unikat. Policie po nich pátrá. Pachatelům za přečiny vytržnictví a ublížení na zdraví hrozí trest odnětí svobody až na 3 léta. Noční můrou je teď pro výpravčího představa, že by měl ty, co mu ublížili na nádraží, zase někdy potkat. Jiří Veselý, Televize Nova.